Maintenance Services je velmi užitečná nabídka funkcí pro základní údržbu motocyklu. Reset adaptačních hodnot je důležitá funkce, která by měla být použita po jakémkoliv servisním zásahu, který má vliv na skutečnou objemovou účinnost válců motoru. Adaptivní hodnoty jsou hodnoty, které se neustále aktualizují při běhu motoru v uzavřené lambda smyčce. Tyto hodnoty pak řídící systém využívá v režimech, kdy motor funguje v otevřené lambda smyčce anebo při dočasné ztrátě informace z lambda sondy. Na změnu hodnot mají většinou vliv pozvolné změny průchodnosti celého traktu sání a výfuku motoru. Dále hraje významnou roli stárnutí zapalovacích svíček a změny v nastavení zapalování. Servisní operace, jako je například demontáž a vyčištění sacího filtru, demontáž a vyčištění výfuku, změny v časování zapalování a výměna svíček, jsou náhlou změnou pro systém přípravy paliva motoru. Servisní technik by měl vždy po podobných operacích provést reset adaptačních hodnot. Řídící systém vstřikování se začne při běhu motoru nastavovat urychleně nové, aktuální adaptační hodnoty. Nové nastavení se ustálí po najetí několika desítek kilometrů. Druhou položkou v Maintenance Services je servisní mód. Po aktivaci funkce se lze od motocyklu vzdálit s fobem a alarm zůstane deaktivován. Funkci lze využít v případě přepravy či opravy motocyklu, nebo pokud je motocykl vystavený v showroomu a podobně. Jakmile se s fobem vrátíme k motocyklu, funkce se automaticky zruší a alarm začne standardně fungovat.